Dobrý den, tady Lukáš Hrubý a na tomto videu bych vám chtěl ukázat Autodesk 360 Viewer, který umožňuje prohlížet 3D formáty. Pojďme se podívat přímo na ukázku. Pomocí odkazu se dostanete na Autodesk 360 Viewer a standardním způsobem drag and drop přitáhnete soubor, který chcete prohlížet právě do internetového prohlížeče. V tuto chvíli se otevře soubor v internetovém prohlížeči a vy můžete používat libovolné nástroje pro editaci pohledu. Jako je například orbit, posouvání či zoomování. Dále například si můžete zvolit, že chcete vidět i vlastnosti zvoleného dílu, nebo též můžete vytvářet například řezy, a to podle určité roviny, jako například podle roviny Y. Velmi rychlým způsobem si můžete otevřít pomocí prohlížeče různé formáty a podívat se na jejich design. Následně můžete tento 3D soubor sdílet a vytvářet nové linky, deaktivovat linky a v případě v poslední fázi sdílet linky. Děkuji za pozornost.